Vyspa, Lucie Borhiová a noční televizní noviny. Vážná dopravní nehoda se stala v podvečer nedaleko Chvaletic na Pardubicku. 41-letý řidič vylétl se svým autem ze silnice a narazil do jedné z chatek v zahrádkářské kolonii. Přímo na zahrádce srazil dva lidi. Televizi Nova poskytl exkluzivní zpověď obviněný exhejtman David Rath. Z věznice poslal dopis, ve kterém znovu obvinuje ministra vnitra Jana Kubiceho, policii a vyšetřovatele, že na něj připravili past. Kvůli porušování etického kodexu při práci se zvířaty vyloučila Světová asociace zoologických zahrad ze svých řad Zoo ve Dvoře Králové nad Labem. Zahrada už delší dobu čelí kritice z obchodování se zvířaty. Podrobnosti má reportérka Tereza Šnoblová. Terezo, kam zvířata nejčastěji putují? A i na jihu Čech na svědomí zloději jízdních kol. Kradou je úplně všude. Policistům se pak podaří najít jen zlomek z nich. Zloději je totiž většinou hned nabídnou k prodeji nebo je rozeberou na náhradní díly. Dny policejního prezidenta Petra Lessyho jsou definitivně sečteny. Generální inspekce ho dnes obvinila ze zneužití pravomoci a z pomluvy. Vyvrcholily tím jeho dlouhodobé hádky s ministrem vnitra Janem Kubice. Lessyho vyhazov však bude mít do hru. Kubice se hodlá bránit a stojí za ním i prezident Václav Klaus. Hurikán Isaac zeslábl na tropickou bouři, kdy vítr dosahuje rychlosti 112 km v hodině. Americkou pevninu ale dál sužují prudké deště a vítr strhává stromy a elektrické vedení. A to už je z dnešních nočních televizních novin všechno. Za chvíli na vás čeká ještě sport a počasí. Já se na vás budu těšit opět zítra. Klidnou dobrou noc.